Zdár, jsem easy. Dneska už tady máme pátý díl kolejních přibalů knih Harryho Pottera. Jestli nevíte, které to jsou, tak jsou to tyhle. Jak se vám líbí? Kdybyste chtěli vidět předchozí díly, tak se určitě mrkněte, tady vám postupně budou vyjíždět v kartičkách. Jak jsem říkala, dneska teda začneme pátým dílem, což je Fénixův řád. Abych teda nejdřív řekla, proč rozebírám tyto knihy. Je to kvůli tomu, že každá kniha, ať už Mrzimor, Havraspár, Zmiozel a Nebelvír, tak mají svůj vlastní kolejní přebal a každá ta kniha je trošku jiná. Mají tam jiné symboly z toho dílu. A dneska bych teda ráda začala knihou. Schválně, víte, jakou kolejí začnu? Dneska to bude Mrzimor. Hned na začátku musím ale říct, že každá kniha, každá kolej, tak má uprostřed Fénixe. A je to kvůli tomu, že Fénixův řád. Je to společenství, které se shromáždilo jako boj proti Voldemortovi, proti smrtijedům. Máme teda Fénixe uprostřed. Nahoře úplně, na té knize, tady ten symbolek, tak to je telefon, telefonní budka. A víte proč? Ano, správně, už to tam u někoho slyším. Říkáte, že tak se dostávali na ministerstvo kouzel. Správně, a víte, jaká tlačítka museli zmáčknout, aby se dostali na ministerstvo kouzel? Mám právě v ruce telefon, který jsem kdysi dávno měla jako jedna z prvních, nejtenčí telefon v té době a největší. Vidíte ten bouří displej, jo? Když si vezmu do ruky svůj telefon, který mám v dnešní době, a vezmu si tenhle ultra mega nejlepší telefon, který v té době byl, což byla tady ta ultra slim Motorola, tak je to docela rozdíl, ano? Byla jsem šťastná, měla jsem boží telefon. A vzala jsem si ho do ruky, protože tady ten telefon, jak si můžete všimnout, tak má ještě tlačítka. A na těch tlačítkách jsou ještě napsaný písmena a tak se psaly SMSky. Vždycky jste museli několikrát ťuknout na čísličko, abyste vyťukali správný písmenko. Správná kombinace, abyste se dostali na ministerstvo kouzel, tak je, když vymačkáte na tomto telefonu slůvko Magic. To znamená 6-2-4-4-2. Tadá! A teďkom bych sjela na ministerstvo kouzel. Dalším obrázkem, který tu máme, tak je zlatý galeon. Pomocí tohoto galeonu tak se Brumbálova armáda scházela. Vždycky tam vyskočil den a čas, kdy se sejdou a pak to zase zmizelo. Aby to samozřejmě ten vyšetřovací odbor, který si založila Umbridgeová, do kterého patřil třeba i Malfoy, tak aby to nezjistili, kde se scházejí. Na pravé straně knihy tak se nám nachází postavička a víte, kdo to je? Je to Nymfadora Tonksová. A je tam proto, protože jako jedna z mála takovej těch bystrozorů a velkých lidí chodila do Mrzimoru. Takže si určitě nemyslím, že v Mrzimoru jsou pouze Trumberové. Není to pravda. Pod ní se nachází takový dvě postavičky a jedna na koštěti. Víte, kdo to je? Pustíme si to. Kdo hádal, že to byla Umbridgeová z Dvojčaty, tak měl pravdu. Myslím, že to k tomuhle dílu je hodně, hodně vystižný a líbí se mi tady ten přebal, je opravdu kouzelný. Ještě na pravé straně tak se nám nachází kentaur Firenc. Byl jako jeden z učitelů v Bradavicích. Vlevo dole tak se nám nachází zasedací síň, kde měl Harry Potter disciplinární řízení kvůli tomu, že v Kvikálkově byli mozkomoři a nikdo mu nevěřil, že tam byli. Ještě když se podíváme na levou stranu, tak tam vidíme i skřítky, který samozřejmě, jak víme, kuchtějí v Bradavicích, uklízejí a dělají v podstatě úplně všechno. Jsou to takový pomocníci, kteří jsou neradi viděni. Jako další přebal, který tady máme, tak je Nebelvír. Vím, že spousta z vás je právě z Nebelvíru, takže asi chcete vidět, jak kniha vypadá, a nebo už je máte doma a chtěli byste vidět, co jednotlivé obrázky znamenají, a nebo už to možná víte. Úplně nahoře na knize tak máme takovou tu bránu stínů, kde skončil bohužel Sirius Black, když ho Bellatrix Blacková zabila. Jak tam do toho vplul a změnil se jenom v takovej ten shadow, prostě ten stín, mrtvej, posmrtnej oblouk. Nevím, jak se to přesně jmenovalo, jestli to víte, napište mi to do komentářů. Po celé pravé straně knihy tak se nachází Doupě, to je dům Weasleyů. Dole uprostřed tak máme Drápa. To byl takovej polovi
tradiční bratr Hagrida a žil v zapovězeném lese. Na levé straně dole tak máme Fordku Anglia, což bylo kouzelné auto Artura Weasleyho. Na levé straně se nám ještě nachází přístěnek Doupěte, což je pořád dům Weasleyů. A ten přístěnek je tam proto, že tam schovávali Weasleyovi košťata a vždycky na zahradě trénovali. Vlastně všechna děcka Weasleyů, hrozně je to bavilo a dost se na tom vyblbli. A vidíme tam i postavičku na koštěti a to má znázorňovat Ginny Weasleyovou. Protože hodně, ale hodně často v knihách tak se předvádí, je taková sebevědomá, je něco víc než v ostatní a hrozně mě mrzí, že ve filmech ji úplně sejmuli a udělali z ní takovou nějakou postavu. Další knihu, kterou tady máme, další přebal, tak je Havraspár. Úplně nahoře na přebalu tak se nachází magická koule profesorky Triloniové. Kvůli tomu, že Harry mu vyvěštila, vy víte co. Nalevo i napravo tak se nachází testrálové. A víte proč? Správně, někteří studenti je viděli. A proč je mohli vidět jenom někteří studenti? Protože testrály mohli vidět jenom studenti, kteří někoho viděli zemřít. Například Luna, Lenka Láskorádová, která viděla zemřít svou maminku. Po celém tom přebalu tak máme odbor záhad. Je to ministerstvo kouzel, takže to není nic jakoby extra něco jiného, ale myslím, že to právě bude odbor záhad na ministerstvu kouzel, kde potom byly všechny ty věžby a potom nám spadaly a bylo to bum bum a prásk prásk. Jak už jsem mluvila o Lence, tak i tady na tohle přebalu jí máme vlevo dole. Poznáme jí díky jim vlasům. A aby toho nebylo málo, tak celá Havraspárská kole je tentokrát protkaná Lenkou, takže uprostřed dole na knize máme Jinotaj a moc dobře víme, že Xenophilius Láskorád, což je Lunin otec, vydával právě tenhle ten časopis. A poslední kolej, kterou tady máme, je Zmiozel. Tenhle ten přebal je takovej zvláštní, na můj vkus takovej docela nic moc, ale taky probereme si, co všechno se na něm nachází. Úplně nahoře máme klepadlo od Grimaldova náměstí od dveří. To byl Siriusův barák, kde bydlel s celou rodinou a pak ho zdědil samozřejmě ten dům. Takže tam pak hnízdil Fénixův řád. Ano. A po celé knize teda máme dům Siriuse Blacka. Na pravé straně tak se nám nachází postel Siriuse Blacka, což má asi znázorňovat jeho pokoj. Hned pod tím se nachází obraz, což je Valburga Blacková, matka Siriuse Blacka, která nenáviděla všechny mudly a pořád v tom domě řvala. Potom ten obraz byl za takovým závěsem, že vždycky Sirius šel, zatáhnul to a byl klid. Jo, to bych taky občas potřebovala na některý lidi. Na pravé straně se ještě nachází vycpané hlavy domácích skřítků, kteří v tomhle sídle sloužili, ale jsou kaput. Vpravo dole tak se nám nachází ještě krátura, což je domácí skřítek, který právě slouží rodině Blacků. A úplně největší zajímavostí, kterou tady máme, že ze spoda té knihy vyrůstá obří strom a jsou tam takové, já bych řekla, že takový jako přívěsky na tom stromě, jsou to medailonky a má to znázorňovat rodokmen rodiny Blacků. Je to hodně hezky udělaný. Tohle by bylo teda ke Zmiozelu všechno. Abych řekla pravdu, tak osobně se mi nejvíc líbí, jak je propracovaný Mrzimor, protože tam toho má hodně, můžete tam toho i spoustu jiného ještě najít. Budu hrozně moc ráda, když mi napíšete dolů do komentářů, jestli jste našli i na dalších těch přebalech, všech kolejích, i něco nového, dalšího, co jsem já třeba přehlídla. A teďkon jsem to neřekla, protože je to strašně skvělý pozorovat a sledovat, co všechno se tam dá najít. Třeba u minulých přebalů jsem tam taky kolikrát něco přehlídla a byla jsem moc ráda, když jste mi dolů do komentářů napsali, co je tam navíc a co jsem třeba i řekla špatně. Budu hrozně moc ráda, když mi napíšete dolů do komentářů, který kolejní přebal se vám líbil nejvíc a nezáleží na tom, z které koleje jste. Já jsem třeba ze Zmiozelu, ale nejvíce mi líbil Mrzimor, protože je opravdu propracovaný. Mockrát vám děkuji, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, můžete hodit i odběr, pokud vás to bavilo, a já se na vás budu těšit u dalšího videa.